Pořad obsahuje dramatické rekonstrukce vražd podle skutečných událostí. Zvažte sledování. Pozdě v noci ve Spartě v Michiganu se manželka Tima Dawsona, Julia, nevrátila domů. Tim zavolá Juliině matce Temi, že se Julia nevrátila z nákupu. Téhož večera objeví v místním parku podezřelé vozidlo, jen dva bloky od Juliina domu. Není ten typ člověka, který by odjel bez dítěte. To, co se stane Julii Dawsonové, městečkem Sparta, otřese. Bez ohledu na věk dítěte se rodiče o své děti pořád bojí. Juliina matka Temi ví, že ji možná viděla živou naposledy. Investigation uvádí vražedné město. Nedaleko východního břehu Michiganského jezera se nachází městečko Sparta. Kousek severně od Grand Rapids. Město bylo poprvé osídleno v roce 1844, ale název Sparta dostalo až v roce 1867. Po vybudování železnice v roce 1872 se oblast začala rozvíjet. Za druhé světové války byla Sparta domovem německých válečných zajatců. Navzdory této situaci se vřelost komunity rozšířila i na jejich nepřátele. Vězni píší domů příběhy o tom, jak dobře se k ním laskaví místní obyvatelé chovají. Asi 4000 lidí by Spartu nazvalo svým domovem. Ve Spartě, v malém městě, zná každý každého. 23-letá Julia Dawsonová, mladá matka dvou chlapců a nevlastní matka dvou dívek, tu žije celý život. Dokonce si je blízká i s policejním náčelníkem Andy Milanovským. Hráli jsme s manželkou ve smíšeném softballovém týmu s Temi, matkou Julie. Julia byla tehdy malá a chodila se dívat na zápasy. Párkrát jsme ji nechali hlídat naše děti, protože byla v tom věku. Každé dítě chce nějakou práci, vydělat si trochu peněz. Říkala mi, že mě má ráda. Byla jako jedno z mých dětí. Julia se ve druhé třídě spřátelí s její dcerou. Narozeninové oslavy trávila Julia u nás doma a moje dcera Desiree bývala zase u nich. Vážně jsem si její společnost užívala, byla to dobrá pracovnice, uměla to se zákazníky, protože byla veselá a temperamentní, a to jsou dobré vlastnosti prodavačky, byla spolehlivá a důvěryhodná. Do mého obchodu se hodila. Julie je 19 let, když si přes internet začne dopisovat s Timem Dawsonem. Tim a Julia se seznámili na internetu. Tim byl po rozvodu a z manželství měl dvě děti. Jejich vztah se vyvíjel docela rychle. O dva týdny později se setkali osobně a okamžitě spolu začali žít. A do roka se zasnoubili. Tim instaluje telefonní systémy v oblasti Grand Rapids, ale domovem manželů Dawsonových je Sparta. Juliini přátelé a rodina nejsou nadšení. Tima jsem pořádně neznala. Nepamatuju si, že jsem s ním trávila nějaký čas. Poté, co spolu začali chodit, se mi zdálo, že se ode mě a od všech víc distancovala, separovala se. A netrvalo dlouho,
a nakonec skončila. Podle mě byl Tim dost arrogantní a sebevědomý. Myslel si, že je lepší než ostatní. Takový ten chlap na ženský, že dokáže dostat každou holku, kterou chce. Chtěl, aby bylo po jeho. Tehdy na podzim za mnou přišla a chtěla svatební šaty. Když přišla, měla na krku otisk ruky a modřiny na rukou. Podívala jsem se na ní a ptám se, co se děje, Julie? Odpověděla, ať se nebojím, že se jim to jen vymklo z rukou, ale že už se to nikdy nestane, že ho to mrzí. Řekla, ne, to bude dobrý, v pořádku, miluje mě a já se chci vdát. Řekla jsem jí, že jí šaty neprodám, že se toho nemůžu účastnit, protože dělá špatné rozhodnutí. Po svatbě pracuje Julia na půlnoční směně v továrně na plasty. Vypráví o svém problematickém manželství. Myslím, že Tammy od začátku cítila, že to byla chyba. Začít si s mužem, kterého poznala na internetu, kterého moc dlouho neznala. Hodně rychlý vývoj jejich vztahu a Timova panovačnost. Viděla, že je její dcera okouzlená, ale jakmile zamilovanost opadla, začala to chápat i Julia. Desátého prosince 2004. Julia volá své matce Tammy a říká jí, aby ji připravila pokoj. Vrací se domů. Pak se však Julia neukáže. Druhý den volá Tammy Tim. Tim zavolá Juliiným rodičům a sdělí jim, že se Julia nevrátila z nakupování. Nechala ho doma s dětmi. Tim se ptá Tammy, jestli Julie viděla. Ta odpovídá, že ne. Tim se nezdál být moc znepokojený tím, že Tammy neví, kde Julia je. Poté, co Tammy po rozhovoru s Timem zavěsí, má tušení, že Julie už možná nikdy neuvidí. Téže noci objeví strážník v místním parku podezřelé vozidlo. Uviděl MPV a šel ho zkontrolovat. Samozřejmě prověřil poznávací značku a zjistil, odkud je. Maple 141. Při prohlídce MPV si všiml, že jsou v něm věci. Kabelka, taška, napleny a podobně. Ale bylo zamčené. To je vše, co se v tu chvíli stalo, dokud mu nezavolali. V 5 hodin ráno Tim na policii nahlásí pohřešovanou osobu. Měl jsem pocit, že to neskončí jejím návratem domů. Když policie přijede vyslechnout Tima, vypoví, že on i Julia byli v den jejího zmizení na vánočních nákupech. Vrátili se domů kolem poledne a Tim si šel zdřímnout. Když se probudil, Julia byla pryč a nechala tam své 18-měsíční dítě. Neodešla by bez svého dítěte. Byla rodinný typ člověka a i když jsem ji neznala jako matku a neviděla ji s jejími dětmi, viděla jsem ji se svými dětmi a jakým člověkem byla celý život, když vyrůstala. Byla plná života, veselá, plná radosti, milující a zábavná. Takže jsem věděla, že není typ člověka, který by odjel bez svého dítěte. Věděli jsme, že děti jsou v pořádku, žádné dítě se nepohřešovalo. Byla dospělá, byla pryč a dospělí jsou dospělí. Není zločin někam jít a nikomu neříct, kam jdete. Všichni víme, že to většina lidí nedělá. Vždycky jsou však s někým během dne v kontaktu. Pořád jsme žádali rodinu, přátele a Tima, aby nám sdělili, kdyby se vrátila domů. Ale nikdo ji neviděl, ani o ní nikdo neslyšel.
Policie rychle zjistí souvislost mezi adresou bydliště manželů Dosnových a adresou zjištěnou podle registrační značky podezřelého vozidla. Když jsme začali pátrat, informace prosákla ven. Nedokážu přesně říct, jak dlouho to trvalo, ale vznikly pátrací skupiny. Komunita se spojila a začala prohledávat přilehlou oblast parku, kde bylo nalezeno MPV kolem potoka, u železniční trati, v lese, po celém severním konci města. Nic však nenašli. Ubíhal den za dnem a po Julii nebylo ani stopy. Sněhové bouře stěžovaly pátrání, ale Sparta se spojila a vyslala pátrací skupiny. Po práci jsem nasedla do auta, jela tam, modlila se a snažila se ji najít. Opakovala jsem si, kde je naše děvče, kde je naše děvče? Hledala jsem ji mnohokrát. Všude jsem o ní zveřejňovala informace s její fotkou a snažila se najít někoho, kdo by něco viděl, protože to bylo něco, s čím jsem mohla pomoct. Většinu času jsem pracovala, nemohla jsem si dovolit zavřít svůj obchod. A tak jsem vytvořila webové stránky julialert.org. Tim nakonec podal na policii oznámení o pohřešované osobě. Když hlášení podával, projel celé město a hledal ji na všech místech, kde očekával, že by mohla být, ale nenašel ji. Myslím, že Tim se na hledání nikdy nepodílel, což mi přišlo divné. Kdyby se vám ztratila žena a vy byste ji milovali, prohledávali byste křoví se všemi ostatními. Tou dobou uplynulo už několik týdnů a došlo k několika zásadním událostem. Vánoce a Nový rok, výročí jejich rodičů. Celá Sparta ji bezvýsledně hledala. Najednou však Tim najde v domě stopu. Zavolal nám a řekl, že našel její prstýnky, že byly v koupelně v kalíšku na poličce. Jednou z otázek, které je třeba si položit, je, proč by někdo schovával snubní prstýnky do kalíšku a pak zmizel. To vede k otázce, je možné, že by opustila manžela a nechala je tam? Trvalo 22 dní, než Sparta zjistila, kde je Julia. Sparta, Michigan, 4000 obyvatel. V 60. letech 20. století se Sparta stává domovem hudebního vydavatelství, které vydává singly mnoha známých interpretů, včetně členů michiganské rockové síně slávy, a podporuje tak v oblasti kulturu. Byla plná života, veselá, plná radosti, milující a vtipná. Byla to báječná holka. Věděla jsem, že to není typ člověka, který by z ničeho nic odjel bez dítěte. Julian manžel Tim se probudí ze spánku a zjistí, že Julia není doma. Policie objeví MPV registrované na Tima a Julie, které stálo zamčené v nedalekém parku. Uvnitř je taška plná plenek a kabelka. A pak v případu nastane průlom. Několik dní po Julijině zmizení najde pár u silnice kabát. A rozhodnou se ho přinést na policii. V kapse byla průkazka, která pocházela z Julijiny práce. S tím jsme se tedy začali soustředit na pátrání na severu. Sám jsem strávil dost hodin chozením po okrajích silnic a hledal jsem ji. Více než 3 týdny po Julijině zmizení venčí muž svého psa u silnice, po které jezdí téměř každý den. Ale toho dne učiní hrůzný objev. I'm
Domnívám se, že přijíždělo auto. Na té silnici nebývá velký provoz. Takže dotyčný přešel se psem na štěrk, aby auto mohlo projet. V tu chvíli šli vedle svodidel a tam ji uviděl. Julia byla nalezena nahá s výjimkou rozbitého pásku, který stále měla kolem pasu. Obličej měla pohmožděný a její kůže stmavla. Ale kromě toho neměla žádné další známky násilí nebo traumatu. Vypadalo to, jako by její tělo někdo vydrhnul. Když hlava spočívá pod tělem, začne docházet k hromadění krve, kterému se říká lividita. Vytváří to purpurové či modré zabarvení kůže. Za barvou Juliiny kůže stojí posmrtné zbarvení. Byla vystavena živlům matky přírody, to znamená slunci a sněhu, po značnou dobu, přibližně 3 týdny. Nebyl bych schopný ji poznat, identifikovat ji podle obličeje. Ležela obličejem dolů, ale měla tetování u kotníku. Věděli jsme, jaké má Julia tetování a kde, a takové jsme našli. 3. ledna 2005, 22 dní poté, co byla Julia naposledy spatřena, uslyší její matka osudové klepání na dveře. Sparta je malé městečko a zvěsti se šíří rychle. Spousta lidí má vlastní podezření, co se stalo. Otázka zní, kdo by to Julii udělal. Navzdory podezřením nedošlo k zatčení. A pak došlo na Juliině pohřbu k šokujícímu obvinění. Pronesl svou homílii. Stál tam a poměrně hlasitě řekl, že mezi námi je vrah. Byli tam všichni. Na bohoslužbě bylo plno, ale pamatuju si, že farář řekl, že je mezi námi vrah. Vzpomínám si, že jsem se po celý pohřeb cítila špatně a chtěla odejít z jeho blízkosti. Nechtěla jsem být na stejném místě jako ten člověk. Upoutalo to mou pozornost. Neviděl jsem mu do tváře, ale viděl jsem jeho zátylek a on se nehýbal. Prostě tam seděl. V kostele bylo cítit napětí, protože farář neřekl, že někde venku je vrah, ale že je mezi námi. Cítil jsem, jako by mluvil přímo ke kongregaci. Je vyvíjen tlak na zatčení, ale není dostatek důkazů k zatčení. Policii se nyní množí tipy a pastor pronesl několik komentářů, které šokovaly celou komunitu. Policie však nyní objevila nové důkazy, které ukazují na zcela nové podezřelé. Prosince 2004. Po ranních vánočních nákupech se svou ženou Julií Tim Dawson tvrdí, že když se probudil ze spánku, Julia je pryč. Policie často otvírá linky na tipy, aby měla veřejnost možnost podělit se o informace, které může mít. Ale informace, které policie získá, nejsou v širokém povědomí veřejnosti. Více než 3 týdny po nahlášení pohřešování je nahé tělo Julie Dawsonové nalezeno obličejem dolů na kraji silnice. Komunita neví, že policie aktivně pracuje na důkazech, které ukazují na 2 nové podezřelé. Zůstáváme otevření, protože když začnete dostávat tipy, musíte je všechny prověřit. Protože nechcete obvinit nebo odsoudit nevinného člověka za něco, co možná neudělal. Vždycky je nejlepší podívat se na všechny úhly pohledu. Řekl bych, že 2 nebo 3 by se dali nazvat solidnějšími. S případem souvisí 2. podezřelé vozidlo. V noc Julie na zmizení policie viděla auto v parku, kde zůstalo MPV manželů Dawsonových.
Vyšetřovatelé zjistili, že vozidlo stejné značky, modelu a barvy je registrováno na jistou Dwin Dykemovou. Dwin v té době jezdila do Sparty častěji pod záminkou hledání prostorů k pronájmu. Může být žena, která založila stránku julialert.org a která znala Julie většinu jejího života, zodpovědná za její vraždu? Jeden detektiv mě sledoval několik měsíců a já se tomu jen směju. Řekl, že vedu nudný život, protože pracuju a jdu domů. Jednou za čas si vyjdu ven s přáteli na skleničku, ale mám vážně nudný život. Vyšetřovatelé si uvědomují, že tato možnost neobstojí. Obrátí svou pozornost na jiný scénář. Policie se dozvídá, že se Julia zapojila do grandrapické perverzní scény a přemýšlí, jestli její aktivity v téhle skupině nemohly vést k její vraždě. Možná se na internetu seznámila s někým, kdo byl součástí téhle komunity. Julia byla nalezena obličejem dolů a nahá ve sněhu. Měla u sebe pouze jednu osobní věc, rozbitý pásek. Nález ženy, která je venku nahá, to už je výstražné znamení a podezřelé úmrtí. Zavoláme experty na forenzní identifikaci a téměř okamžitě začneme spolupracovat s detektivy z oddělení vražd. Tim poví policii, že se domnívá, že Julia utekla s někým, s kým se seznámila na fóru. Pokud si vzpomenete, že se Julia a Tim seznámili na internetu, mohlo by to být vysvětlení, proč by Julia nechala snubní prsteny doma. Samozřejmě to prověříte. Pokud si vzpomínám, nenašli jsme nic, co by ani vzdáleně naznačovalo, že je tak promiskuitní nebo dělá věci, které se nám snaží namluvit. Vlastně jsme zjistili pravý opak. Některým svým kamarádkám vyprávěla, jak ji zneužíval. A myslím, že dokonce i sexuálně. Důkazy proti Timu Dawsonovi jako podezřelému z vraždy jeho ženy Julie se stále hromadí. Až do té chvíle jsme ho několikrát přistihli při lžích o různých věcech týkajících se té noci. Jednou z nich bylo, že ji jel hledat a projížděl oblast, ale nikdy nepřejel, myslím, že to byla Six Mile Road. A přesto jeho mobilní záznamy ukázaly, že jeho mobil nepřijímal signál z věží v té oblasti, ale z těch na severu. Divili jsme se, proč nám tvrdí, že jel na jih, když jeho mobil vysílal signál ze severu. Proč? Myslím, že to bylo proto, že v tu chvíli tam odhazoval kabát a snažil se nás zmást. Jednou z věcí, která se vyšetřovatelům nelíbí, když poprvé přijdou Tima vyslechnout, je, že je zaujatý něčím jiným. Tvrdí, že to u nich doma znečistil pes. Policisté zjistí, že na koberci je velká skvrna, kterou Tim čistil bělidlem. Nemusíte být forenzní expert, abyste věděli, že bělidlo se na koberec používat nemá. Tim oznámil policii, že jeho pes zanechal na koberci skvrnu. Řekli mi, že to vypadá hodně podezřele. Na koberci ve vstupní hale byla prý velká vyčištěná skvrna a měla docela slušnou velikost. Všimli si zametače a špíny v umyvadle jako vlasy a prach, jako by zametač vyčistil. Tim Dawson je podezřelý, ale žádný z důkazů nestačí na vznesení obvinění. A jakmile koroner dokončí pitvu Julie, Tim nechá její tělo spopelnit. Podle zákonů státu Michigan může Tim Dawson po dokončení bitvy spopelnit Julieino tělo, i když vyšetřování stále probíhá. Myslím, že v situaci, kdy dojde k pochybnému úmrtí, by nemělo být dovoleno zbavit se důkazů. Že by důkazy měly být k dispozici nebo nadále přístupné.
Jakoby se Tim policii vysmíval. A zdá se, jakoby věřil, že kdyby ho chtěli zatknout, už by to dávno udělali. V dubnu Tim přestává s policií spolupracovat. Před jeho odjezdem jsme mu na auto namontovali GPS. Tim Dawson odvezl své děti ze Sparty v Michiganu na parkoviště přívěsů v Texasu. Tim se odstěhoval do Texasu, zbalil děti a opustil Spartu. Policie si je vědoma, že vyšetřování chladne a že opravdu potřebuje najít nějaké důkazy. Tělo Julie Dawsonové je nalezeno na kraji silnice severně od Sparty v Michiganu. Byla pohřešovaná 3 týdny. Julie měli ve Spartě rádi, ale její manžel Tim vzbuzuje podezření, že ji zavraždil. Mnozí se domnívají, že Tim Julie před vraždou zneužil. A v dubnu 2005 vyšetřovatelé ukazují na Tima jako na jediného podezřelého z Julieny smrti. Vyšetřovatelé jsou si vědomi skutečnosti, že čím déle trvá uzavření případu, tím obtížnější je skutečně dospět k vyřešení. Přestože si jsou poměrně jistí, kdo je za to zodpovědný, potřebují v případu průlom, aby se posunuli dál. Přicházejí výsledky pitvy a poskytují zásadní vodítka k tomu, co se stalo. Přibližné datum a čas smrti zužuje obsah, který byl nalezen v žaludku. Ještě když Tim spolupracoval s policií, zmínil se o detailech jejich posledního společného jídla. Policie skutečně našla stopy jídla v jejím žaludku. Trávicí systém se po smrti člověka zastaví. Tělo stále vytváří žaludeční tekutiny, ale netráví. Takže v žaludku stagnují. Pitva také odhalila stopy poškrcení na Julijině krku a vedle levého ucha malou zlomeninu. Místní chiropraktik policii řekl, že v noc vraždy tam byl Timův malý syn. Chlapec se tak nacházel na místě, kde tělo zabalil. Z pitvy sice vyplynulo, že Julia utrpěla úder tupým předmětem do lebky, ale jako příčina smrti bylo stanoveno uškrcení. Stopy vedly orgány činné v trestním řízení k domněnce, že Julia byla zavražděna, svlečena a poté zabalena do igelitu. Měli podezření, že Juliino tělo bylo před převozem zabaleno, aby nedošlo k nechtěnému rozptýlení důkazů. Pitva také odhalila stopy na kůži, které odpovídají zabalení. To vypovídá, že pachatel měl v úmyslu se těla zbavit. Důkazy přibývají a zdá se, že za vraždu Julie Dawsonové je zodpovědný její manžel Tim. Když jsme prohlédli MPV a provedli forenzní prohlídku, sedadlo bylo daleko vzadu. Julia by neřídila se sedadlem tak daleko. Detektivové se ptali dívky, která s ní jezdila každý den do práce, a ta říkala, že MPV bylo vždycky špinavé. Vždycky v něm bylo plno věcí, hlavně vzadu. Když jsme MPV prohlíželi, vzadu to bylo úplně prázdné, až na krabici od kapesníků. Tim's mother
Timova matka vypověděla, že dítě, kterému bylo v té době 18 měsíců, vyšlo z ložnice s něčím v puse. Zajímalo ji, co to je, a šla mu to vzít, aby se tím neudusilo. Byl to druhý prsten a ono s ním vyšlo z ložnice. Je to jen spekulace, ale nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že se pohádali. Sundala je a hodila po něm. On našel jeden a dítě druhý. Po třech letech vyšetřování se orgány činné v trestním řízení domnívají, že existuje dostatek důkazů k zatčení, ale místní okresní státní zástupce s tím nesouhlasí. Důkazy jsou příliš nepřímé na to, aby se okresní státní zástupce domníval, že existuje dostatek důkazů, které by porotu přesvědčily nade vší pochybnost. Může počkat, až se objeví přesvědčivější důkazy. Například přiznání, které můžou někdy v budoucnu získat. Sparta, jak už jsme řekli, je malé městečko a ze strany komunity, nemluvě o Julijině rodině, byl vyvíjen obrovský tlak na to, aby se případ uzavřel. A vyšetřovatelé byli pod tlakem, aby případ nevyšuměl. Bezprecedentní krok. Úřady předají případ nejvyššímu státnímu zástupci. Více než 3 roky po Julijině vraždě je na Timothyho Dawsona vydán zatykač za vraždu jeho ženy. Policisté odletají do Texasu, aby muže zatkli. Výraz v jeho tváři byl k nezaplacení. Byla to obrovská úleva. Vzpomeňte si na některé z nejšťastnějších okamžiků vašeho života, když jste konečně něco získali, své první dítě nebo něco podobného. Jste nadšení, ulevilo se vám, ale víte, že vás ještě čeká dlouhá cesta. Pokud má být Tim usvědčen z Julijiny vraždy, musí nyní všechny důkazy obstát u soudu. Tim Dawson je zatčen za vraždu své ženy Julie, ke které došlo před 3 lety ve Spartě v Michiganu, v městečku se 4000 obyvateli, ležícím východně od Michiganského jezera. Obyvatelé Sparty se zmobilizují, aby Julie našli, když se ztratí. Když bylo nalezeno Julieno tělo, ve městě se o tom začalo mluvit. A převládal názor, že zatím stojí Tim. A to i ze strany Julieny rodiny. Vzhledem k dopadu na různé zúčastněné strany si musí být státní zástupce naprosto jistý, že než se obrátí na soud, má dostatek důkazů, které může předložit porotě. Obhájci vykreslují manželství Dawsonových jako normální, se vzestupy a pády. Předkládají dopisy, které Julia psala Timovi několik dní před vraždou, že bude Tima milovat navždy. Úkolem obhajoby je prokázat, že existují důvodné pochybnosti, takže udělají vše, aby případ rozebrali a pokusili se prokázat, že existují přinejmenším důvodné pochybnosti. Obhajoba se snažila tvrdit, že Julia měla poměr se svým spolupracovníkem a že spolu byli viděni krátce před jejím zmizením. Obhajoba předvolá Dwyn Dykemovou, aby svědčila v jejich prospěch. Dwyn vypověděla, že ona a Julia byli členkami stejného perverzního internetového fóra v Grand Rapids. Je to relevantní, protože na Julijině krku byly modřiny a obhajoba bude tvrdit, že mohly být výsledkem perverzního životního stylu a ne týrání v manželství. Je to záludný způsob, jak před porotu dostat i negativní důkazy, protože i když je to relevantní pro modřiny na Julijině krku, je taky možné, že porota bude členství v takové komunitě vnímat negativně vůči oběti. Někdo se prostřednictvím anonymního telefonátu pokoušel zrušit Julijinu životní pojistku v době, kdy byla pořád nezvěstná. První, co mě napadlo, bylo, kdo jiný by to byl.
Kdybyste zemřeli, za prvé ani nevím, jestli jste pojištění, za druhé, u jaké společnosti jste, a za třetí, o té pojistce nic nevím. Neznám číslo smlouvy, nic. Jen někdo, kdo má ty informace, by měl možnost zavolat a udělat to. Existuje bankovní výpis, který ukazuje, že Tim převedl přes 8 000 dolarů z jejich společné banky na svůj osobní účet. Je možné, že existuje jiné pravděpodobné vysvětlení tohohle jednání. V téhle situaci jde skutečně o nepřímý důkaz, který vyvolává podezření, že neukazuje přímou souvislost nebo nějakou asociaci. Obžaloba předvolá jako svědka odsouzeného vraha Marvina Snydera. Snyder si odpikává trest 150 let za vraždu vlastní manželky. Marvin Snyder je jedním z Timových spoluvězňů, který si odpikává dlouhý trest za vraždu vlastní manželky. Snyder si tajně zapisuje rozhovory se svými spoluvězni. Podle jeho výpovědi se Tim rozzuří, když se dozví, že ho jeho žena Julia hodlá opustit. Než se jí podaří vzít syna a odjet do domu své matky, začnou se manželé v kuchyni hádat. Julia už toho má dost a zahodí snubní prstýnky. Situace se vyhrotí a Tim se přestane ovládat. Tim okopíruje případ, který viděl v televizním pořadu o skutečných zločinech, kde se manžel pokouší vraždu své ženy vydávat za náhodné znásilnění a vraždu. Ale nejdřív musí uklidit důkazy ve svém vlastním domě. Vybělí koberec a pak zabalí Juliino tělo do igelitu v naději, že zabrání rozptýlení krve a dalších důkazů při převozu těla. Když pak její tělo svlékne a odhodí, je jeho lest dokonána. Po návratu domů si Tim zdřímne, než nahlásí zmizení Julie, ženy, kterou právě zavraždil. Na veřejnosti hraje Tim roli starostlivého manžela, zatímco město Sparta pokračuje v pátrání po Julie. Málo kdo ví, že Tim zrušil Julienu životní pojistku. Poté se rozhodne opustit město a přestěhovat se do Texasu, aby začal nový život. Ale spartské orgány činné v trestním řízení nakonec získají potřebné důkazy a místní okresní prokurátor může vznést obvinění. Tim je zatčen. Tim se svěřil nesprávnému muži. Řekne porotě, že Tim se přiznal k Julieně vraždě. Tim poví Snyderovi, že se Julia chtěla zbalit, vzít děti a odejít od něj. Taky uhodil, uškrtil a pak se vyděsil. Přizná se mu, že vyčistil koberec bělidlem. Pak pečlivě zabalil Julii do igelitu a odjel se zbavit těla a důkazů. Jejich hlavním svědkem je vězeňský informátor, který si také odpikává trest za vraždu své manželky. To byl jejich korunní svědek. Porota je v situaci, kdy má k dispozici svědka, který byl odsouzen za podobný trestný čin a kterému u jeho soudu nevěřili. A nyní se po nich chce, aby věřili tomu, co říká. Máte svědka, který je považován za nepohodlného a po porotě se chce, aby mu v tomto případě uvěřila. Julieny rodiče, Dwin Dykemová a obyvatelé Sparty doufají, že orgány udělali dost pro odsouzení. Po vyslechnutí 80 svědků a přezkoumání 100 důkazů, téměř 4 roky po vraždě Julie, porota shledla Tima Doss navinným z vraždy prvního stupně. Marvin Snyder uspěl. Porota mu uvěřila a skutečně odsoudila Tima Dossa za vraždu jeho manželky.
proběhla spousta obětí, štěstí a smutku zároveň. Z toho, co jsem viděl, to byl skoro stejný tým. Neprojevil žádné emoce. Ale myslím, že si v duchu říkal, že mu to neprošlo, že ho dostali. A doufám, že takhle smýšlí každý den po probuzení. Sparta v Michiganu je stále přátelské místo. Lidé se přes vraždu Julie Dawsonové přenesli, ale nezapomněli. Vím, že to změnilo spoustu životů. Hodně lidí, kterých se to dotklo. Mě to přimělo mnohem aktivněji pracovat se ženami, které ke mně přicházejí a které se potýkají s týráním, abych zastavila krvácení. Chápu manželský slib, že lidé vstupují do manželství a chtějí, aby fungovalo. V bohatství i chudobě, v dobrém i zlém. Nicméně si nemyslím, že se člověk upíše k tomu, aby byl týrán. Týrání se většinou nezlepší. Nebudu tvrdit, že se to nikdy nezlepší, protože lidé se mění. Nicméně podle mých zkušeností se jich 99,9% zhorší. A vy toho člověka nezměníte. Tenhle typ osobnosti je většinou zpočátku charismatický a dívky na něj letí. Má takovou osobnost, že je to většinou hodně rychlé. Dívky se chovají bezhlavě, mají nasazené růžové brýle a nevidí znamení. Nedokážou je přijmout, i když jsou na první pohled očividné. Vzali si vás, protože vás milovali, ne naopak. Nejste jejich, aby vás mohli ovládat. Radil bych, abyste vyhledali pomoc. Nejste sami, jsou i další. Promluvte si o tom s někým. Zjistíte, že nejste.